Tak jo, takže Kejvrn, Tejvrn, Trejvrn, Tavern. Kaverna. Kavern, Tavern. A s námi je tu ochlasta Oskar, čau Oskaro. Ty nepil. A pak je tu s námi nepříjemný Kuny, který nenašel cestu ze záchoda ani za 25 minut. Tak. Takže, o co tady jde? Costco placement. Costco umisťovač. Mně to přijde hodně japonský, tato hra, protože se stanete servírkama, který obsluhujou prostě... Je to fantazie. Který obsluhujou zákazníky v hospodě, waitry. To je to? V země pošle, jak se jmenuje ta hospoda? Ne, dobře, no, tak je to fantazy hospoda, prostě kam chodí různý potvory od orků, elfů a jiných osob až po všechny možný jiný fantazy osoby a vy na základě jejich požadavku na ingredience v jejich pití, tak se jim je snažíte umíchat. Tady se nechci třeba jarní ale. Je to dice placement. Kostkou umisťování. Kde tu máte prostě, no mně přijde, že primárně to máš prostě políčka. 12 surovin. Kde, když tam umístíš kostku, tak dostaneš tu surovinu. A... Co je základ? Ty se snažíš získávat suroviny pro ty vlastně objednávky, nebo pro ty požadavky. Nebo ty si neřekl, ty si roznášíš, to jsou vlastně drinky, které mícháš tím hostům. To jsem teďko říkal? To říkal. Tak, já tě neposlouchám. Teď jsem to říkal. Já tě neposlouchám. Tak si to říkejte sami. Tady nemusíš být. Ale nemusím být, já musím se znovu. Dobře, tak tohle video bude nepoužitelné, jak já budu pokračovat. Takže to v tom té hře není. Takže primárně pomocí těch kostek získáváte ty suroviny, kterých je tu 12, plus ještě žolík v podobě poušnu. A když se vám podaří získat vlastně ty suroviny, tak umícháte ten drink a dostanete za to body. Ty body se snižují jak podle toho, jak dlouho vám to trvalo od té doby, co jste si tu kartu vzali. A začíná to na plném počtu a prostě čím dál jste až do záporných bodů. Každý ten zákazník má jinou trpělivost a ty body se prostě mění. A mně přijde, že to je jako v podstatě skrnutí 90% té hry, že jo? Tam moc víc věcí v té hře se nedělá. Hodíš kostkama a umístíš kostky. Nabereš suroviny, když máš plno surovin, tak splníš objednávku. Jednoduchý přímočarý. Vár. No, hele, ty je asi zase zrovna jedna z těch her, co jsem si zahrál a asi už dobrý. Jo, jako to mi zase líbilo. Já nevím, Kingsburg je prostě jako, kdyby jsi to šel něčím podobné, Kingsburg je jako lepší, že jo, tam máš ty modifikátory. A ještě tady je... No prostě ty budovy, různý typy prostě rozvojů. Prostě, jak se teď stalo, ne, ale šel nebo to je no, že máš objednávku, můžeš ji dokončit, ale on tě ji dovezme. Takže teď to nedokončíš, takže ten další hráč už má další objednávku, ale ty dokončuješ okolo zpožděnej, nemůžeš si vzít novou, takže už jsi zpožděnej a už ztrácíš, že jo? Mně tam ani tak jako by nevadilo tolik, že to nemůžeš jako hned dokončit, ale bez těch modifikátorů si strašně v kleštích prostě s tím, co s tím dělat. Jako no. No jasně no, a když tady padnou velký kosky, tak se prostě nepadnou velký hodnoty, tak se prostě nedostaneš tady na ty políčka, že jo? Tady jsou vlastně políčka, který mimo té suroviny vám dají prostě třeba možnost vyměnit nějakou ingredienci, ukrást někomu něco, no, nebo vyměnit, no. Případně získat... Ale rovnou jsou tam vítězný body, tam získáš. Jo, jo, získáš body. Co to je, Oskar? Mně se to líbilo. Já jsem to viděl dřív někdy, já jsem viděl nějaký videa a... Ono to asi bylo na Kickstarteru, jestli jsem to pochopil. Je to možný, ono je to starší hra. Aha. Ono to není letošní, letos nový. Já myslím, že jsem se na to dělal dřív, někdo to i zmiňoval. A jo, prostě, jako řeknu to blbě, ale variace na Kingsburg, která mě třeba vyhovuje. Prostě, jo, hráli jsme prostě čtvrt hry. Jo. Což teda pak bych se trošku bál toho času, že jsme hráli 4 z 10 kol nebo kolik. A víš co, ne, tak to se pak rozjede, to už, když to znáš, prostě vezmeš kosky, umístíš kosky, něco je zabraný, vezmeš ingredience tady, je to bude jako smysný. Ale nepřijde mi, že bych to chtěl hrát v 6 lidech, pro který to je. Ne, taky možná asi maximálně v těch třech jako Kingsburg.
to přišel optimálně. Možná ve čtyřech bych to ještě dal. Protože ty si tě zase odblokou polička. No, ale některý polička vlastně, některý akce může víc. Ale tu herní dobu, že jo, zase. OK. Všechno? Na zdraví. Počkej, já to nemám. Tady máš, jo. Tady jich vzal totiž. Cheers.